Sešli jsme se tu, protože chceme podpořit všechny, kterým se ani po dnes vzpomínané revoluci nedostává rovného zacházení. Očekávání řady lidí se nenaplnila. Jejich nadšení se tváří v tvář denodenním útlakům a vylučování přeměnilo ve frustraci. Důsledky vidíme dnes všude kolem nás. Ve volání po pevné ruce, nenávisti ke všemu cizímu a ve falešné představě, že okleštění práv těch druhých přinese lepší život alespoň někomu. Jak ale tato svoboda vypadá? Je to opravdu svoboda pro všechny bez rozdílu? Nebo jen spíš výhoda pro některé? Ženy na spodní části socioekonomického žebříčku, matky samoživitelky nebo ženy bezdomova se ocitají na okraji společnosti a často jsou oběťmi násilí. Abychom vystávající situaci mohli oslavovat, museli bychom zavírat oči před nerovnostmi, které na občany a občanky každodenně dopadají a znemožňují jim vést důstojný život. Máme různé názory, vyznání a prostředí, ze kterých vycházíme, ale společně tvoříme sílící hlas, který chce směřovat k vytvoření společnosti, ve které budou všichni lidé slyšet. Proto dnes stojíme v čele antinacionalistické demonstrace a spolu s ní chceme říct: nacionalismus není alternativa! Feminismus nezná hranic! Musíme bojovat s nacionalismem a zároveň musíme ukazovat, že existují alternativy k současnému světu, k současnému systému, alternativy, které budou znamenat větší svobodu pro všechny, bez ohledu na to, odkud pocházejí nebo kde se narodili. Uprchlíci, vítejte! Náckové, táhněte! Uprchlíci, vítejte! Náckové, táhněte! Anti-kapitalista! Anti-kapitalista! Anti-kapitalista!